Majitel firmy Agrostroj Pelhřimov Lubomír Stoklásek bude reprezentovat Česko na celosvětovém finále soutěže EY Podnikatel roku v Monte Carlu. Po získání krajského titulu totiž zvítězil i v republikovém kole, když v závěrečném hlasování poroty porazil o jediný hlas svého největšího vyzývatele o generaci mladšího Olivera Dlouhého, který je zakladatelem a spolumajitelem vyhledávače letenek Kiwi. Agrostroj Pelhřimov znají více v zahraničí než v České republice, že ten podíl dneska výrobku pro Česko je zhruba 2% a 98% exportujeme. V podstatě bych to zanalyzoval tak, že máme 6 univerzálních noh, 6 ekonomických noh, je to výroba pro nákladní auta, pro autobusy, pro stavební stroje, pro komunální techniku, pro vlastní finální produkty a ta největší část má 50% je výroba zemědělských strojů. Kriminalisté zastavili nemalý přísun pervitinu na Třebíčsko, když minulý týden zadrželi trojici pachatelů, dva muže ve věku 23 a 43 let a 24-letou ženu. Zajistili přitom přibližně 20 gramů drogy. Všichni tři jsou opakovaně soudně trestaní recidivisté a skončili ve vazbě. Mladší dvojici z Třebíčska hrozí až 10 let vězení, starší muž z Vyškovska může jít za mříže až na 5 let. Ve věku nedožitých 67 let poslední únorový den zemřel Arif Salichov. Jihlavské veřejnosti byl znám jako okresní státní zástupce a také autor povídek a fejetonů. Od roku 2014 byl členem zastupitelstva města Jihlavy, které ze zdravotních důvodů opustil v polovině roku 2016. V panujícím mrazivém počasí mohou lidé bez domova jako noclehárnu i letos využít domek pod někdejší jihlavskou osadou Havaj, bývalou vazárnu květin. V noci z pondělí na úterý tam přespalo kolem 20 nocležníků. Ráno kolem 7 hodiny odcházeli v 15-stupňovém mrazu do města, aby se večer opět vrátili. Na provoz domku dohlíží strážníci městské policie. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.